Třetí sobota adventní, Jakubovy boje. Úryvek pro dnešní den zní: Už se nebudeš jmenovat Jakub, ale Izrael, boží bojovník. Genesis, kapitola 32, verš 29. Jakub celou noc vedl vysilující zápas s neznámým člověkem, ale nevzdal se. Když cizinec po Jakubovi chce, aby ho pustil, Jakub od něj nejdřív žádá požehnání, tedy přání dobra. Neznámý chce znát Jakubovo jméno. To v Bibli často vyjadřuje charakter člověka. Jakub znamená mimo jiné úskočný. Cizinec pak Jakubovi jméno změní a Jakub, nově Izrael, tím získává novou identitu. Z úskočného se tak stává boží bojovník. Bože, děkuji ti, že vstupuješ i do mého života a měníš jej k lepšímu. Přeji vám požehnaný zbytek adventní doby.